první vstup u Národního muzea v Praze. Jinak zdravím zase už konečně taky z velkého města, hlavního města České republiky Praha. Je to snad poprvé, co to natáčím na 4K. Konečně taky i Prahu. Rekordně jízda za hodinu a něco. A mě čeká několik hodin, nějaký 4 hodiny tady. Snažit se co nejvíc historický jádro, aspoň. A Pražský hrad, doufám, že to nebude drahý, ale jinak paráda. Jinak paráda, věřím, že tam budu. Taky kouknout na nějaký ty trhy a tak dále. Je to lepší, když se natáčí na tady tu malinkou korelku, nebo spíš to na tady ten stativek 30. A velký mám doma, naštěstí. Takže zatím ahoj, dneska už druhý den dovolené, tentokrát v Praze. Už zase na Karlově mostě, ale jsme před nějakými roky měli koncert Holštenský plác. Amlec je, krom toho tyhlety scénárie, Národní divadlo, dál Tančící dům. Trošičku víš, jestli to dobře. Jo, dalo by se říct, na ochozu. Víš, než je Petřín ochoz. Největší herní komplex na světě. Aspoň doufám. Tentokrát jsem šel trošičku jinudy, ale to nevadí. Tentokrát asi ten normální dokument bude asi tak stejně tak dlouhý jako ten normální vlog. Tohleto je vlog další, ale budu tam dávat jenom normální hashtag a číslo 542, to je ten. Naposledy 5 měsíců zpátky, ale ne přímo tady, ale jenom projížděl. Ahoj, konečně taky z ochozu. Dál se za hamří, že nesmí. Ne, každý to tady dodržuje. Vyšší zvony. Na výška, že? A další, tentokrát asi největší zvon. Tady je to krásné, skoro jako v Plzni. Tu na lidí. Už nový kalhoty jsem si koupil v Plzni ještě a převlíklo ještě v průběhu cesty vlakem. Tady se natáčelo opravdu hodně filmů. A měl jsem
něco dobrého. Ale že je krásná Praha, že? Zazněla i Ava Max, kterou jsem slyšel v ráno. Tu její vánoční píseň, kde má červené šaty. Dneska už tolik nachozeno na těch ani ne 3 hodiny. A je tak. Tam jsem byl. Zatímco ten kratší bude menší vlastně támac na Pražském hradě, tak tady ten až skoro u hlavního nádraží. A ve vlaku ještě jedna zajímavost, tak jsem potkal v podlové době paní Šárku z Chebu, z Máje. Dům Zlaté studny. A je to voní vším možným svařáčkem a vůbec to do ní křivu se nedával. Stačí bylo tě ten obchůdek, co jsem měl. Tam jsem se dal něco za. Za 190. Nějakou směs. A ještě hodinu a půl. A to jsem to nemusel mít za hodně, za 250 na těch několik hodin. Takhle jsem to měl čistě jenom to, co si koupím a na to věž aspoň. Nakonec tady ten první bude o trošičku delší, ale ne o moc. Do těch 10 max možná. Když není známka dřevěná, tak aspoň tohle. Teď to už vlastně můžu říct, ale před časem jsem chodil s tou z mostu Vicky Zemanovou, Viktorie Zemanová, protože ta už se našla jinýho. A potom zkusil s tou potom zkusil i s Jitkou z Bůchu. Teď jsem, takže jsem teď bez holky. A kdo ví. To je důvod, proč bylo stejně tak dlouhý, tak je, že na TikToku je taková dobrá instrumentální, nebo spíš píseň, která je skoro 8 minut, tak proto. Ale teď tím trošičku už vede. Tady ten. Přes 16 tisíc kroků. Jak jsem si říkal, že udělám tak 20, no, tak za ten den celkově ještě pozdě. Tady ten dokument vlog končí. Za ani ne hodinu, tak mi pojede spoj. Takže jsem dneska
akorát stihnul takovou prohlídku Václavské náměstí, Staroměstské náměstí, Karlův most a Pražský hrad, což je paráda. Co další dny budou, bude, to ještě nevím, neplánuju moc, ale tady ten dokument nakonec trošičku je o trošičku delší, na 10 minut, ale to nevadí. Přece jenom aspoň přiblížil, protože nechtěl jsem moc natáčet lidi. To je to opravdu hustý, ale co dodat, ještě že jsem na chodníku, no. Takže se s váma loučím z tohohle provozu a zase někdy ahoj. Tak zase někdy ahoj.